stříky kolem 55, jak dodělali. Jo, jako... Je to veliká škoda pro Lednického. Já to vidím vždycky dodělat. Už pro tu psychickou náladu do druhého pokusu. Dodělat útok, prostě udělali jsme chybu, no tak to napravme, pokud nedojde ke zranění. Tam... Tak, u děvčat máme doběháno. Počítat to nějak průběžně moc nebudem. Před chviličkou jsme to zhodnotili, řekli jsme si, že Chválenice jsou na nejlepší cestě za titulem a obrovský souboj bude právě o to třetí, druhé místo, tam se ještě bojovat bude. A samozřejmě o ta další umístění. U mužů tady čekáme na poslední družstvo prvního kola a to jsou Lhenice. Lhenic tu sestavu máme víceméně hodně nečitelnou. Tam je potřeba akorát říct, že běží v jednom týmu otec se synem a musíme říct, že oba dva špičkoví závodníci, jak Vlček starší, tak Tomáš Vlček, letošní mistr republiky dorostu na 100 metrech s překážkami ze Sokolova. Kluci z Lhenic jsou na tom konci, na tom chvostě celkového pořadí, zároveň s Otročínem získali 28 bodů, když byli 15. v součtu stovek a 13. v součtu štafet. Ale Lhenice útok, pamatovávám nějaký ten rok, vždycky zvládali dobře, mají to natrénováno. No. Technicky útoky jsme s tatínkem Tomášovým probírali na mistrovství republiky v Sokolově. Říkal mi tam takové drobnůstky, které já za ty leta jsem nestihl postihnout. Tak uvidíme, jak se jim bude dařit. Nádherný košíček. Tady to vypadá na rychlou vodu. Na čárách jsme. 20 lístci. 3:21 na pravém. Záleží na proudaři, hodně můžou ukázat. No, 25:87 je ten výsledný čas. A to určitě není špatné pro lhenické barvy. Máme 24:91, Dalovi ty vedou. A potom, když to rychle projedem, 25:72 Kunovice a 25:87 třetí místo pro Lhenice, zatím bronz. Určitě by byli rádi, kdyby majinkyně loňského prvenství ani letos z mistrovství neodejedou s prázdnou. A my už máme poslední tým také v kategorii mužů dobrovolných hasičů na startu a to jsou Lhenice, kraj Ústecký. Oni už v tuto chvíli utekli z toho posledního místa, které jim mohlo hrozit, protože zároveň s Otročínem měli stejně bodů před touto disciplínou, ale už po prvních pokusech mají lepší čas. Tudíž se posunou před Otročín. No a jestli se posunou ještě víc dopředu, to je také v jejich rukou. Tu možnost stále ještě mají. Čas 25:87 z prvního kola. Před nimi tedy Otročín 26:83 a ten 100% půjde celkově za ně. Olešná 26:30, tam byly 2 body tabulkové. Ten by měl jít taky za ně. Takže Lhenice ještě se mohou posunout a o co výrazněji zlepší čas toho druhého pokusu oproti tomu prvnímu.
Máme odstartován poslední pokus dnešní soutěže v požárním útoku a samozřejmě celého mistrovství v kategorii mužů dobrovolných hasičů. Vypadá to pěkně rozběhnuté, kluci jsou na čarách. Voda je tam taky. A máme nastříkáno. A ve výborném čase 24:84. 24:84 pro Lhenice. No a to znamená, že Lhenice půjdou hodně nahoru, protože tento čas bude patřit někde do první pětky. To bude veliký posun. Máme tedy dokončeno v další kategorii a teď už se budeme jenom věnovat profesionálním hasičům. A oprava proti tomu prvnímu výkonu, tam uvidíme, kamera už tam zabírá, no. Tam slaví Ústecký kraj, něco úžasného, co si odvezou z této republiky, titul mistru republiky v požárním útoku. Tam je obrovská radost kluků. Vážení